Ještě dál tou nohou, ještě dál tou nohou. To je málo, ještě dál. Kolikrát to mám ještě říct? Vy začínáte zbytečně brzo. Dobře, to byla dobrý. Zase vidím. A žádná pata, neexistuje, že byste byli na patě, ani chlupička. Kdybych jim dal ruce za hlavu. No nebo pro sebe. Takové, že jim udrží rovnou váhu a zároveň si podle... Já co děláte? No, že ty ruce dopředu, jo? Tady zpěde, vleva, prava. Až to bude to mít tisíckrát za sebou, tak se to? Sedem. Ale ty to... Ale co já mám, já ti tohle, ano, přecházíte překážky středem. Přecházíte překážky, normálně překážkářsky. Dopředu se dívej. Zvedáš patu a koleno, dívejte se špatně, podívejte. Maria, vy... Dívejte se dopředu. Zvedete si ruce, jste na špičkách. A díváte se dopředu. Hej, nemůžu, nemůžu překážky je použít. Vás nezajímají. Dobře, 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 to je ono, použít. To je ono. Do skippingu, pravé koleno, jakoby do skippingu. No vidíte to, že vám to dá. Vyšlo, před sebe se dívej. Překažky nejsou pro tebe. Vysoko, víš to koleno, víš, dej ho víš. Tady je zase ta pata zvenuta, ne? Koleno, koleno, koleno. Koleno, koleno. Ne, neboj se toho. Dopředu se dívej a běž. Jenom koleno vede, nekopej tam tu kočíkem. Jenom koleno. Dole je noha, jakoby myšla. Vidím, jak největší bremen. Ven, jdi dopředu. Pata, pata, ti jdemo. Ne, je koleno hlavně tam. Koleno, koleno. Leve koleno nahoru.